Čus lidi, já vás zdravím u druhé epizody z série Downguard DLC, ve kterém hrajeme za Downguard, nebo jsme připojeni k pevnosti Downguard. Tohle ještě nemůžu říct, protože k té pevnosti připojený ještě nejsme, k té se připojíme dneska, nebo aspoň v to doufám. Takže abych nějak krátce zrekapituloval minulý díl. V minulém díle, kdo se na ně nedíval, tak se na ně určitě podívejte, a kdo se na ně nechce dívat, tak teď to rekapituluji. V minulém díle jsme šli do té jeskyně, kterou nám poradil ten Isran, což je vlastně vůdce celý té pevnosti Downguard, a říkal, že můžeme prokázat to, že jsme Downguardi, nebo že k ním opravdu patříme, tak to prokážeme právě tím, že půjdeme do té jeskyně a něco tam najdeme. A právě jsme tady tu Serenu, což je tady ta, která za náma pořád lítá, měli zabít, což jsme neudělali, a ona nám poradila, že když ji osvobodíme a dovedeme ji zpátky k domů, tak získáme nějaké velké bohatství nebo něco v tomhle smyslu. Tak a momentálně náš cíl je dostat se tady na ten ostrov a odhaduju dostat se, no prostě na ten druhý ostrov, a na ten se dostaneme jenom tak, že ne, že bychom to přeplavali, ale takže tam dopleme loďkou, lodí. Tak, nějaká svítící rostlina. Ježíš, já jsem se zase nezapnul čas. Ne, že bych neuměl pracovat s časem, ale mám rozkoukaný video ještě. Dobrý, nic už k tématu. Takže nastupujeme na loďku, ona tady nebude přímo ta animace, jak jedeme loďkou. Ale, aspoň tak. A jsme tady. Hrad Volkair objeven. Tak, já mám tady dojem, že ona k nám nepustí, aby s náma šla Lydia. Já si fakt nejsem jistý, protože v minulé, jak jsem to hrál, tak s tím byl docela problém a já jsem nevěděl, jak dál. A došel jsem k tomu, že to je tím, že... Předtím, než se pustíme dovnitř, co chceš? No jasně, tady ještě s tou lidí problém nebude, ten bude až později. Neotáčej se, prosím, pojď. Trotl. Ano, samozřejmě. Mě teďko bude ne že blbý, jo, ale jak tam přijme do té velké místnosti. Teď on k nám vlastně bude tak jako přívětivej a najednou my mu řekneme, ne, nechceme být vampírem. Aha, Lydia se nemůže, ale to je jedno, aspoň nám ji to neodbralo. Takže koučo tady máme. S dovolením asi tady, ne, nemůžeme. Tak jsme tady. Já jsem tady. My long lost daughter returns at last. I trust you have my Elder Scroll. To by nejde o dceru, ty chceš jenom ten Elder Scroll. Dobrý, tak už Serena nastupuje taky. Ty vampíři tady vypadají hrozně nechutně, koukněte na ně. Ano. To je hnusnej. Jo, tady to je takový divný. Tell me, who is this stranger you have brought into our hall? This is my savior, the one who freed me. For my daughter's safe return, you have my gratitude. Že nám děkuje, že jsme ji zachránili. Ať mu řekneme, jak se jmenujeme. Jo, a Bloky se jmenuji. Aha, to je asi kvůli tomu štítu. Bloky, jak se jmenuješ ty? Jsem Harkon a jsem Lord, nebo... Cápek prostě týhle z té pevnosti. Teď mi řekni, co ti řekla moje dcera, že jsme. Tak jste vampíři. Nejsme jenom vampíři, jsme téměř, nebo nějak nejstarší, nejmocnější vampíři ve Skyrimu. Po století jsme tu žili a starali se o svět, nebo v něco v tomhle smyslu. A... už mě to nebaví. Dostane nějakou odměnu za to, že se zahánil vaši dceru.
a no dostanu. Je tu jeden dárek, dá se říct, nebo věc, kterou můžeš dostat za to, že jsme přines Elder Scrolls svojí dcerou. Nabízím ti svůj krev. No jasně, nebudeme se nikdy bát smrti a budeme vampíři. Co se stane, když ten git ten dárek odmítnu? Nic se s námi nestane, ale jenom nás odčaruje z téhle haly. Pro tuhle tu chvíli nás nechá. Tak, ukaž. Tohle to je síla, kterou ti nabízím. Takže rozhodni se. Já se hodně omlouvám, pane vampíre, ale já jsem za vás hrál v minulém let's play. To znamená, že nechci se stát vampírem. Odmítám tvůj gift. Jak si přeješ? Jo, tak čus. Měj se. Aspoň budeme mít lidi, že jo? Tak jsem zvědavý, co nastává teďko. Kde jsme? Kde jsme? Nádvoří. Je tu lidi? Je tu lidi. Já jsem si to myslel. Takže co máme udělat teďko? Teďko bych asi čekal, že půjdeme zpátky za Isranem. Isran, kde je Isran? Tady. Tak výborně. Tolik teleportování. A jsme tady. Je to pevnost. Plná králíků a plná různý havěti. A je to pevnost Downguard. Hele, tady je jelen. Můžu klnout jelena? Ne, nemůžu. Samozřejmě, že ne, že jo? Proč bych mohl klnout jelena? A tady mám nějaký vampíry, takže se do nich pustíme skvěle. Pozor, jeden. Kolik jich je tady? To jsou nějaký, ale takový ty méně cenný. Kde jsou ještě další? Tu byli všichni. Může nás dohilovat tímhle? Nemůže. Samozřejmě, že ne, že jo? Tak, co pak tady máme v něm? Ametyst, knihu, tohle. Nechci. Měj se, díky moc, přijďte zas. z toho najdu ještě asi hodně. To je všechno, tady ne, ty nejsi Isran, ty jsi Isran. Tak. Máš pro mě dobré zprávy. Mám pro tebe zprávy, ale neříkal bych jim dobré. Samozřejmě, myslel jsem to jinak, nebo tak nějak. Dobře, řekni mi, o co jde. Ty vampíři hledali nějakou paní, která byla zamčená v tom Dimholmu. Ženská, jako uvězněná tady, to nedává žádný smysl, kdo to byl. Je to hodně důležitý, aby jsem věděl, kdo to byl. Takže byla to dcera toho lorda. A ty jsi ji tam doručil, ano, a měli Elder Scroll. Měli co? A ty se nezastavil, ty jsi nezachránil Scroll. Bylo jich tam hodně, byl jsem tam jenom já, jakoby proti nim. Takže se jenom zdáme. Proč by jsem to říkal, nebo když jsem to říkal, potřebujeme jenom trošku pomoci. Schrumtě řečeno se bojí, aby oni nesjednotili větší sílu a nezautočili na nás. Takže kde se až najmeme lidi? Jo, potřebuje prostě nějaký lidi, aby je měl tady sebou a to. A ona nám pomůže. Ale mohla by... No, samozřejmě, jasně. Takže hlavní quest určitě bude, aby jsme sehnali nějaký lidi. Úplně mi je to jasný. Takže, úkol je jít sem. Kolik je šipek? Jít sem, anebo jít... Ježiši Maria, to jste si nemohli vybrat nějakou jako normální lokaci, nebo jako... Jak to pořádně nazvat? Bože. Dobře. Takže inteligentnější asi... Jo, no já se to nějak přemístím a budu tady. Ale jsem tady, trvalo mi to asi jenom 20 minut cesty, zhruba neměřil jsem to. Ale dobře, takže tady zabijem nějaký ty trotly.
Mrcas jeden, tady druhý. Tak, výborně. Tady by měl být náš příští rekrut. Počkej, ty nejsi náš rekrut. Ty jsi zloděj. Ty nejsi zloděj, ty jsi ještě něco horšího, ty jsi lovec. Tak, prosím tě, nechal jsem tě tam někde zabitý na zemi. Jestli chceš, tak se klidně vem. Tady už je naše oběť. Tak. What's up? Mind yourself. There's a vicious... You there! Hold fast! Počkej! Bydlel jsem tady dva týdny. Isran potřebuje tvoji pomoc. Isran... Nikdy jsem si nemyslel, že to uslyším. Myslím si, že je hodně let pozdě. Že už prostě nebojuje. A myslíš, že to zvládne sám. Jsme proti vampírům. Vampírům! Ano, ale to by změnilo věci. Řekni mi víc o co jde. Nejsem si jistý, ale mají Elder Scroll. No jasně, samozřejmě. Určitě řekl, že se mu to hrozně líbí a že... Že... Jo, jasně. Je mi to úplně jasný, musíme porazit nějakého medvěda. Protože to by To by samozřejmě určitě by nebylo tak jednoduchý, že jo, aby jsme mu jenom řekli, Esran potřebuje tvoji pomoc a on by jen tak šel. To určitě v tom byl nějaký háček, protože... Jo, tamhle. No to je trotl. Toho si sundám. Počkej, to bude sneak attack, ne úplně. A... Jo, tam je i troll! Tam je i troll. To jsem nevěděl. Můžu si dát nějaký hřev? Zajímavý, třeba... Co si vybereme? Hřevy, Ice Form, to by nepomohlo. Frost Breath... já mám dojem, že nám zbývá jenom tohleto. A. Jo, já nemám navolený meč. Tak to je teda trapný. To je všechno. Ještě něco? No jasně, pomohl jsi mi, takže... No jasně. U toho trola samozřejmě nic nebude, tady to asi moc prohledávat tak nějak. A tady je něco, tady je něco, tady je něco. V truhle něco zajímavého. Tady to nás vylepší, výborně, a tohleto. Co pak to je? To je... luk lovu. Co pak je luk lovu? Zvířatům dává o 20% větší damage. Poškození. To zní docela zajímavě. Fakt, že jo. No. No hele, tak já vás tady zase vypnu, přemístím se na tu druhou lokaci a budu tady. Tak jsem tu, ale mám jednu špatnou zprávu. Vidíte, jak takhle světelkuju, tak během prostě cesty z ničeho nic jsem se stal asi vampírem, nebo já nevím jako přesně, co to bylo. Já jsem viděl někde na YouTube, že se tohle to někomu stalo a dá se to nějak zajímavě řešit. Není to glitch, je to normálně nějaká jakoby nemoc. Ale je to prostě, že jsme vampírem, no já nevím, jako jsme normálně v questové linii Downguardu, ale nakazila nás nějaká vampírská nemoc. Tak, teď máme pomoct tady paní asi. Neviděl jsi tady někde takový ty kroužky zajímavý, kovový? Ty krabové to možná šlohly? A podívej se někde kolem, Isran hledá tvoji pomoc. Isran nechce? Ano, musíš se mýlit. On určitě není, nepotřebuje moji pomoc. Prostě hrozně tomu nevěří. Potřebujeme tvoji pomoc. Opravdu vážně bojujeme proti Skyrimu, proti teda vampírům, že jo? A mají Elder Scroll, samozřejmě keci. Jo, tak teď to musíme udělat celý znova. Co se děje? Jo, jasně. No, prostě ztratila tady nějaký gyros a já už jsem to jednou hrál, takže vím, kde to je. Myslím, že vím, kde to je tady. Nebo někde poblíž řeky to bylo, to jsem si jistý. Máme najít sáček takových koleček, těch železných. A já jsem si téměř jistý, že to bylo někde tady schovaný. Nebo samozřejmě taky ne. Tady to není, tak to bude tady určitě. To je taky malinký prostě jako... Sáček, ne? Pořád nic? Tady jsou mapkrabové. Ty hebně jsi někam odnesli ty. Ne, počkat, musíme najít nejdřív. Takže jako máme možnost? Prostě máme se tady podívat po okolí.
Takže někde asi bych řekl, že budou u skály. Takže tady nikde nejsou. Taška malinká by to měla být, takže podle mě to něco bude popřený, nebo aspoň to bude položený třeba, aby to bylo prostě lehce nalezitelný. Tady ne, už jsem to měl, už jsem to skoro měl. Nenašel jsem vůbec nic, našel jsem železo. V pohodě tam byla dokonce ruda nějaká stříbra. Ale jako ten sáček, no shit bro. No hele, kašlu na toho, sáček jsem stejně nenašel, ale napadlo mě, a to už jsem jednou tady praktikoval, že máme lektvary a tam je Potion of Glibness, který vám přidá víc jakoby schopnosti přemlouvání. Takže tohle já se vezmu, tak by se měl být. Aha, funguje to, super, výborně. No, super, výborně. Tak, teď jsme přemluvili oba dva a můžeme se veselé vrátit ke komu? Ano, k Isranovi. Isran sídlí kde? Úplně, no jasně, samozřejmě na druhém konci na mapě, proč ne? Trošičku potrolení. No a jsme tady přímo u Israna i s tou Slidy. Čus! No to ne, ale já jsem vampire. Can't you see? Co to je prostě? Najednou z ničeho nic jsem se stal vampírem. Jasně, že jo, proč ne? To je v pohodě, to se často stává. Jdu třeba do školy, že jo, a jsem vampír. Už si představu, tak kráčím do školy, že jo. A ne, no prostě vampír. No, jasně. I'll be back. To nepotřebuji. Spust ty brány! Halo? Israne? Co je? Pane bože! Co s tím zase udělal? Ty jsi to normálně seknul. Ty jsi seknul ty bříže. No hele, tak ono se to doopravdy nějak buglo, protože tohle to není normální. Ono to vůbec ten Isran nechce otevřít ty dveře a reaguje jenom na to, když já nějak uhodím ne tuhle tu osobu, to vůbec jako ne to. Ale když se nějakým způsobem dotknu tyhle stý, tak vidíte, že ty brány se najednou otevřou, dokončeno, no ale ona ho začne mlátit a ten Isran je najednou proti mě. No a dokonce, já už nevím prostě jaký jinak, že jo, protože když není bouchnu jenom pěstí, tak ona jakoby je proti mě najednou. Což je špatně a já prostě už jako nevím, co s tím. Takže nevím. Jo takhle, no jasně, oni ví, že jsem vampire. Ale to teď nechci řešit v tomhle svém let's play, já se podívám na internet, jak se to řeší. A vylečíme se a přijdeme sem a budeme zpátky zase normální, takže to bude pro tenhle ten dnešní kratší let's play všechno. Já vám děkuji za shlednutí druhé epizody, pokud se vám tento díl líbil, dejte palec nahoru, případně odběr. No a já se s vámi učím a uslyšíme se u příštího dílu videa. Čus!